Ahoj, Brňa, Skyrim, pokračujeme dál. I oath to Stendar, stronger than any suffering you can inflict on me. I believe you, and I don't think you even know what you found. I'm coming for dinner, walks right into my arms. I'll drink you dry. Vložit pro jistotu, jednou už máme mrtvýho. Tohle nebylo tak strašný, jak jsem si myslel, že by to mohlo být. Vím, že umírám častěji, než by bylo normální, ale myslím si, že to bude mnohem horší. Svitky ti nedám, na to zapomeň. I'll follow. Jsi mě zas použil a je chci prodat. OK, jsme tady, takže... Let's see what you've got. Ow.
Who sent you here? I was expecting someone of... Can't you tell just from looking? That's... But if you want to know the whole story... My family... By the way, my name is Serana. Good to meet you. Ještě jeden tu je. This feels like the right way. I'm starting to worry. Že by nás nic tak těžkýho čekat nemělo. Nejtěžší by se měli mít, pokud si dobře vzpomínám, za sebou. Říkám, že to bude jednoduchý, ale... Mělo by to být jednodušší. Neither do I. Who's there?
nesrandovní zranění teda. Sakra nepříjemný. Jak mi fejn dala? Surovče. To je velká dušička, podle mě. Still here. What do you want me to carry? Lead on. Teď byl nějaký kostlivci s těma šípem, tím bych mohl čornout šípy. Odsuď. Jdeme? Ha, Sirina tam něco nacvičuje. Jsme všichni? So good to breathe. Rychle se vyléčit, protože mám na sobě nemoc a nerad bych byl upírem. Even in this weather, better than a cave. Když povedem Sirinu domů, uděláme ještě jednu věc. You, wait here. Pošlu Fendala domů. No, by se mohlo stát, že se Sirina bude občas cukat, jestli půjde s náma, nepůjde s náma. Pokud máte následovníka, je to problém prostě.
používám two-handed, takže glass mace potřebuju. Vyslečeme Feindala ze všeho. Pošleme ho domů. I'm right behind you. It would be better than this. What do you want me to carry? Let's get going. I've got your back. What do you want me to carry? I'll head back home if you need me. OK, Feindale, děkuji ti prozatím za tvé věrné služby. Teď si zatím necháme... Sirinu. A ji teď vlastně odvezu dolů, pak dostanu... quest na získání Sorin a Danmara. Tam by se mohl hodit Feindel. Především to v tom Danmarově questu uvidím. Jo, on měl Blade, vlastně už jsem se lekl, že jsem mu dal, jsem někde potratil Glass Warhammer. Piss off. Co můžeme odkouzlit? Ropes of Restoration, Eminent Stamina, Vampire Armor of Destruction. Restoration, Stamina, Destruction. Restoration, Stamina, Destruction. Jako blázen. Nechci zahazovat. Je to sice jednoduchší zbraně, ale je to jedna z nejlepších jednoručních. Se možná nechám. Já ještě to zvážím. Obouručí, jednoručí stejně. Blade Sword je jedna z nejlepších zbraní vůbec. Když se vylepší, když špičková zbraň. No, 178, to už zní povědomně. Tak jo, takže dovízt ještě Sorin domů. Vezmu se sebou Feindala. Možná. Vidím. Jo, ještě tohle.
jsem to vyhodil tady, abych nemusel procházet přes tu loading screen. Tak jsem to vyhodil až vevnitř. Předpokládám, že nic k odkouzlení to nebude. Sousners určitě nebude k odkouzlení. Normální crossbow potřebovat nebudu. Samozřejmě půjdu po Enhanced Dwarven crossbow. To bude za dlouho. Nice, sousner a crossbow. Ups. Petty Soldier mi pro změnu zas nemám žádný prázdný. Jasně. Ale spousta soldierů. Na levelení potom. To se mi líbí. Mohli bychom nějaký přikoupit. Máme 6000. Spoustu lootu. Takže já se tady rozloučím a přihlásím se v příštím díle. Oh, what is it? Broňa se loučí zatím. Ahoj.